Možná se mezi váma najde někdo, kdo si řekne: sakra, však ty máš úplně dokonalý deck. Dle mýho názoru je ten deck prostě naprostá kravina. Kdo by něco takového hrál? Čau. Co to bylo? Vítám tě u dalšího videa z Clash Royale. Dneska mám na plánu nějakou challenge s deckem. Bude to s nějakým hodně špatným deckem a mým úkolem bude vyhrát. Rozhodl jsem se tak, protože strašně dlouho na mém kanále nebylo jak Royálko, tak hlavně nějaká challenge s nějakým deckem v Royálku a vím, že jste to vždycky v minulosti strašně žrali. Nevím, jak je tomu teď v současnosti. Tohle video se pokusím udělat nějak super a doufám, že vás bude bavit. Teď už jenom na vás, jak ho ohodnotíte. Čím jsem se taky dostal k tomu, že by si pod tohle video mohl hodit like a přihlásit odběr, pokud ještě nemáš, a mohl by si taky zakoupit merch, který vypadá naprosto úžasně a najdeš ho hned na prvním odkazu v popisku. Takže neváhej a kupuj. A my se jdeme vrhnout konečně do dnešního speciálního videa. Na začátku tady máme League Season Ended, klasicky otevřeme si draft čestku, nebudu to nějak prodlužovat, protože každý video z Clash Royale vychází zhruba po měsíci a to znamená, že v každém videu z Clash Royale otevírám draft čestku, takže si myslím, že jste na mém kanále už pěkně zvyklí. 1935 goldů, nějaký komonky, další komonky, rarky a epiky. Kdybych věděl a viděl, že tam bude nějaká legendárka, tak zpomalím a budu to strašně napínat, ale věděl jsem, že tady to nikam nevede, takže jsem to otevřel takhle rychle. Vezmu si prince jako 10 epických karet a dostanu nějaký pohárky navíc. Nekecej, celých 13 pohárků jsem dostal. Dneska tady vidím i na nějaký velký opening, jak se můžete podívat dolů, takže otevřeme tyhle ty silver čestky, ze kterých padají naprosto úžasné karty. Ano, stále je umím jmenovat, ale jsem línej jmenovat, protože by jsem to zbytečně natahoval a já přece nikdy natahuju videa. Už vůbec ne nad 10 minut, to já totiž nemám zapotřebí, že jo. Dám si otevřít silver čestku, mám tady tenhle ten zvláštní deck, ale my se podíváme do decku číslo 3 a ten si představíme na něco hodně špatného a uvidíme, jak mi to s tím půjde. Abych k vám byl upřímný, já Clash Royale teďka v poslední době vůbec nehraju, protože když už, tak se zapnu buď Clash of Clans a se budu tam nějaký surky, snažím se teďka hodit hrdiny na nějaký určitý level, protože se blíží Town Hall 10. Fanoušci Clash of Clans, těšte se. Brzy bude nával nových videí, protože od tamhle dnes mě to zase mega chytne, jakože ještě víc než doteď. Takže na Clash Royale jsem si v poslední době moc času nenašel, myslím si, že ten skill někde ve mně pořád je a dneska se ho pokusím znovu nalézt, takže doufám, že budete u toho. Jdeme si složit nějaký šílený deck. Ve zkratce postavím si nějaký hodně špatný deck a půjdu se pokusit s ním vyhrát do ranku. Takhle jednoduchý to je. Možná byly moje předchozí challenge v minulosti trošku zábavnější nebo originálnější, ale hej, pořád je to challenge a vy, co máte rádi Clash Royale, máte tady Clash Royale video, tak se bavte. Když se na to tak koukám, s jakým deckem jsem dopadl, tak tady máme Giant Snowballku, Skeleton Barrel, Elite Barbary, Zepis, Barbar Barrel, X-Bow, Ice Wizarda a Cannon Card. To je tak příšerný deck, že nevěřím, momentálně nevěřím, že v tomhle tom decku dám, v tomhle tom videu dám jedinou výhru. Nebudem to ale dál okecávat, jdem si to rovnou zapnout a uvidíme, jestli je vůbec možný sundat třeba s tímhle tím deckem někomu towerku. Možná se mezi váma najde někdo, kdo si řekne: sakra, však ty máš úplně dokonalý deck. Dle mýho názoru je ten deck prostě naprostá kravina. Kdo by něco takového hrál? Jestli se nemýlím, tak Barbar Barrel funguje částečně i jako log, takže lognu tuhle tu princesku. Teď jsem chtěl použít Elite Barbary, fakt se divím, že se mi tam nenaklikli, protože jsem měl za to, že tam jsou, ale je to super, protože ta kanon karta teďka tady bude zdržená tím Goblin Gangem a já můžu ty Elite Barbary přece jenom hodit a teď jsem vytvořil docela jako silný push. Až jako se divím, myslím si, že se zbavím těch Elite Barbarů, i přesto, že tu kartu rád nemám a do běžného deku bych si ji nedal, tak budu se snažit, kdyby jsem náhodou v dnešním videu vyhrál, tak se budu 100% snažit, abych nějakou bitvu přece jenom prohrál, protože pokud bude nějaká karta, která se mi v tomhle deku bude líbit, tak ji prostě vyhodím a zaměním za nějakou ještě horší, to mi věřte. Nevím, jak se mi to tam povedlo, no moc ne, moc se mi tam nepovedlo, odsunem to všechno. Ta velký D by se mohla ještě otočit na Barbara. To taky udělala, super, a jako musím říct, že s tím šíleným deckem mi to zatím docela jde. Jediná karta, kterou jsem ještě nepoložil, jestli se nemýlím, bude Skeleton Barrel, myslím, že Snowballku už jsem házel. Kámo, rád bych tě nějakým způsobem oslovil, nevím, jak se jmenuješ, protože tam máš nějaký rozsypaný čaj, ale
proč to vzdáváš? Bože, kdyby si jenom věděl, co já tady teďka točím za video a co proti tobě právě hraje, bys tohle nikdy neudělal. Jak je to možný, že se mi to povedlo? Já jsem vyhrál a na 3, protože to týpek prostě vzdal, protože si asi řekl, ten týpek má moc silný deck, ale realita je přitom úplně opačná. Ten deck je tak příšerný. Jdem to zkusit ještě jednou. Pokud i tuhle bitvu nějakým způsobem vyhraju, nebo se mi v ní prostě bude dařit, tak zakročím. Miner mi nevadí, ale ty minioni jsou docela jako svině. Ale jo, jako je mi líto tý kanon karty, protože mě stála 5 elíků, ale ubránil jsem to nějakým způsobem. Pojďme snowball. To jsem mohl aspoň trefit tu towerku celkně. Myslel jsem si, že tam třeba hodí nějakou skármu nebo G-gang nebo něco takového, ale světa div se, nic takového se nestalo. Dokážu zepís zabít vičku? Ne, zepís nedokážu zabít ani skeletona, jak jsem teď. Tak teď jsem málem přišel o towerku. Už chci brečet. Tak jsem to fakt zakřik, já budu brečet normálně. Co si pamatuju z minulých Clash Royale videí, co jsem točil, tak Royal Giant je momentálně jedna z nejlepších karet ve hře, protože má opravdu šílenou damage, nemá tak velký range jako dřív, ale ta damage, co on dává, je prej šílená, nebo prej, já jsem to viděl na vlastní oči. Tyjo, mohlo by tam všechno už chcípnout, prosím, nebo tam hodí Knighta, což se mu povedlo, bezvadný. Já mám obě jeho towerky tak krásně načatý, ale mi to tak strašně moc k ničemu, když tuhle tu bitvu prohraju. Nevím, je to k něčemu, když to tady položím? Nebo to je úplně zbytečný a já prohraju tuhle tu bitvu se 100 HPčkama na jeho věži. Přesně tohle to jsem očekával od dnešní videa, jo? Vyhodíme teda e-barby. Co bysme? No jasně, jedno elíkový skeletoní. To je přesně ta věc, co tenhle ten deck potřebuje. Když jsem s nima fakt hrával, když říkám dřív, myslím tím na začátku hry, ty 2 roky zpátky. Ale teďka nevím, jestli si ještě jedno elíkový skeletoní najdou využití v některém z vašich decků. Schválně mi to napište dolů. Tady ten deck je tak hnusný a tak nesmyslný. Už jenom ten X-Bow tam, pro boha. Distraktnu tu mušketu. Tady hodím snowballku, je to tady ještě všechno odrazen. Čekal jsem, že trefím tu mušketu, nepovedlo se. Ale jeho push je dole a nějak tak žil. Teď jsem zjistil, že mi poslední asi 4 minuty nejel zvuk z mikrofonu, tak doufám, že to není nějaký mega problém a doufám, že to teda jede v pohodě zase. Ale hej, nějaký technický potíže to být museli, protože to by jinak nebylo, že jo, video o Togiho. Tak jo, Xbox je do towerky. Kanon karta to bohužel nestihla k té towerce, aby tady udělala něco víc. Položil Ice Golema, Hog Ridera. Co bych tady teď mohl udělat? Mohl bych to zpomalit a hodit snowballku. Protože snowballka, Ice Wizard a ještě Zepis. Do toho Hog Ridera stoplo natolik, že si ani neškrtnu. Zase Zepis v akci společně s Ice Wizardem. Neťukne si vůbec. Teď by mohl tankovat ten Barbarbarel, kdyby se tam něco nějak dobře stalo. Hodím snowballku, která vůbec ničemu nepomohla. Možná, kdyby se X-Bow loknul na jeho towerce, ale to se nestalo. Jako nevím, jestli mě chce furt lightningovat teďka, ale rozhodně mě tím neulightninguje jako až k smrti. Snowballka to zastavila perfektně, X-Bow je na věži. Skeleton Barrel letí na věž. Skeleton Barrel bombí, X-Bow střílí, nepřerušeně hodím Zepis a já si myslím, že jsem to nakonec otočil a vyhrál i s takovýmhle hloupým, nesmyslným deckem. Může být? Já si nestěžuju. Fajn, chci ještě jednu změnu v tomhle decku. Nějaká karta, která mi v tomhle decku dost vyhovovala. Samozřejmě všechny karty považuji za špatný, ale když už tady byla nějaká karta účinná, tak to rozhodně byla ta kanon karta. Přece jenom je dražší, ale vyplatila se. Jde mi nahradit něčím fakt špatným, co se prostě do tohohle decku vůbec nehodí. Clone spell. Teď ten deck bude mnohem lepší. Mě fakt chybí ty hodiny nahrané na tom Royálku, protože jsem právě položil X-Bow, který jsem ani nehodil správně tak, aby hitnul towerku. Ale to můj kamarád, se kterým hraju, nevěděl a tak stejně hodil radši Gianta. I přesto, že byl naprosto zbytečný a mohl si hodit před toho Wizarda, jo, ale okej. Okay. Dokáže Barrel zabít? Jo, dokáže. Paráda. Tak to se mi povedlo, to jsem dohrál docela slušně, musím říct. Ani ty Elite Barby ze začátku, nemám ani kanon kartu, nemám vůbec nic, mám jenom clone spell. Tak jo, zkusíme to, jo? Nevím, jestli to... Pokud se ptáte, kde jsem sebral emote, tadyhle ten.
Slibuju vám, že jsem si žádný emote nekoupil, protože ještě pár videí zpátky jsem na Superstar strašně nadával kvůli těmhle s těm emotům, za kterým musíte dávat reální peníze. Nebojte, neudělal jsem to. A dostal jsem to za, myslím, že připojení k Supercell ID nebo něco takového. Bylo to prostě zdarma, jo. Fakt, za takovéhle věci neutrácejte vaše penízky od babiček. Dávajte to radši na svačinu. Konečně nějaká damage na jeho towerce, opět teda hraju s týpkem level 10, takže on měl ty towerky mnohem slabší, ale hej, něco se tady stalo. Letí barel jeho, hodím to správně, no asi trošku dostanu na prdel, ale hodil jsem to správně, přeci jen. Jo, tentokrát jsem hodil zase až moc blízko, pro jistotu. On stihne hodit Gianta? Ne? Nestih? OK. Tak hodíme třeba skeletony. Jo, on to reactivatenul. On si ten můj X-Bow zapnul na Gianta. Tak to jo. To bylo docela chytrý, to bylo docela v pohodě play. Tohle je tricky barrel, který jsem částečně pokazil. Ale hej, furt si myslím, že prostě v pohodě. Ten barbar bude ještě chvíli tankovat, tohle se úplně nepovedlo. Zkusíme udělat takovejhle push, barrelovej, jak skeleton barrel, tak barbar barrel. Nevím, jestli to někam vede. Nejspíš ne. Sakra. Sakra, on má tu fireballku, že jo. Co on má ještě jinýho? Ne. Ne, já jsem nevěděl, já jsem si nějak neuvědomil, že to nestačí. No, klasika. Klasika, tentokrát se zase vypla webka, já už to chápu, tohle video mělo skončit mnohem dřív. Tohle je teda z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám video skutečně líbilo, pokud jo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud byste chtěli víc takovýchto videí, tak mi to nezapomeňte napsat dolů do komentáře. Pokud máte nápad na nějaký šílený deck, který bych mohl v příštím videu zkusit, taky. Komentáře jsou tam jenom pro vás. Jak říkám, pokud jste se bavili, budu rád za like, za odběr a za samozřejmě za zakoupení merče, který najdeš dole v popisku pod prvním odkazem. Říkám to pokaždý, myslím si, že už jsi zvyklej. A těším se na tebe zase u dalšího videa. Měj se krásně. Nazdar.